Praha, malá strana, budova starého českého sněmu. 23. ledna se tady konala druhá schůze České národní rady. Po zahájení uctili přítomní minutou ticha památku Jana Palacha. Pak složili ústavní slib poslanci, kteří nebyli přítomni na minulé schůzi. Mezi nimi akademik Otašik, profesor Eduard Goldsticker, Heda Kolaříková. Po volbách poslanců do sněmovny národů přednesl předseda první vlády České socialistické republiky, inženýr Rázl, návrh vládního programu. Citujeme. Svou politiku formuje vláda s vědomím, že je vládou Národní fronty v čele s komunistickou stranou. Za organickou součást své politiky považuje součinnost s politickými stranami a ostatními složkami Národní fronty, především s odbory, organizacemi zemědělců, inteligence, žen i mládeže, jakož i s organizacemi podnikatelskými. Ve spolupráci s nimi chce plnit svůj hlavní politický cíl sjednocovat jednotlivé vrstvy a složky české společnosti a získat jejich podporu. Bez podpory celého národa, všech jeho vrstev, není program rozvoje moderního českého státu uskutečnitelný. Chceme vládnout z vůle lidu, pro lid a s lidem, nikoliv nad ním. Vláda vysoce oceňuje občanskou... Naše první česká vláda vystoupila se sympatickým programem. Aby ho mohla realizovat, záleží ovšem i na nás. Jaké vytvoříme předpoklady? Je to především klid a podpora legálních představitelů, za kterými národ stojí. V Praze se ve dnech 21. až 23. ledna konal první všesvazový sjezd českých odborů. Se zásadními stanovisky k politické situaci vystoupili i prezident republiky Ludvík Svoboda a předseda federální vlády Oldřich Černík. Diskusní příspěvek, který přednesl předseda svazu Kováků, inženýr Vlastimil Toman, se stal na návrh delegátů podkladem pro sjezdové usnesení. Proto vám z něj přinášíme některé z myšlenek. Českého odborového svazu pracovníků kovoprůmyslu rozvířil značný rozruch, často i z příchuti senzace. Naše postoje v současné politice jsou různě vykládány. Přání zde bývá otcem myšlenky. Někdo v nás vidí opoziční sílu proti straně a vládě, jiný svedené a nezodpovědné lidi. Jsme si velmi dobře vědomi, v jaké situace se naše republika nachází. Není třeba nás poučovat ani napomínat. Odmítáme tvrzení, jako bychom nechtěli uznat vedoucí úlohu komunistické strany Československa v naší společnosti. To však neznamená, že se hodláme pasivně podřizovat každému rozhodnutí a necháme se reglementovat, jak tomu bylo v předlednovém období. Aniž bychom chtěli oslabovat vedoucí sílu strany, chceme vést se stranickými orgány životně nutný dialog a aktivně se podílet na její politice. To je také cesta proti kabinetní politice a umělému ucpávání informačních kanálů. Soudruzi Svoboda, Dubček, Smrkovský a Černík najdou vždy plné porozumění a podporu. Nehodláme klást nesplnitelné požadavky. Musíme však vědět, co je v naší moci, jaký prostor má pro svou činnost česká i federální vláda. Naším cílem proto zůstává socialismus, socialismus nedeformovaný, socialismus s lidskou tváří. Praha, 24. ledna 1969. V Karolínu se poklonil národ Janu Palachovi.
25. ledna. Janova matka a bratr. Akademičtí hodnostáři, delegáti ze závodů a společenských organizací, studenti. Je však hořko všem poctivým lidem. Hovoří ministr školství, univerzitní profesor Bezdíček. S čistým štítem a s čistým srdcem, který bojoval za to nejcennější, co občan má, za svobodu a za to nejcennější, co je, za pravdu. Obětoval svůj život, to nejdražší, co každý bojovník má, a škoda jen, že nezůstal v řadách živých obhajců vznešených ideálů. Nemůžeme-li jej vnímat bok po boku, zůstává s námi jeho ideje, jeho naděje, které se stotožňují s našimi. Proto s čistým srdcem i my, jímž leží osud a dobro naší zemi na srdci, béřeme pochodeň zapálenou Janem Palachem do rukou a bok po boku chceme chránit život, pravdu a svobodu. Smuteční průvod se vydal pražskými ulicemi k filozofické fakultě, kde Jan studoval. Rozloučili jsme se s ním důstojně, jak to odpovídá tradicím národa, který má už přes 600 let svou univerzitu. Na Olšanských hřbitovech se loučili ti nejbližší.